Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Kapitola Objemy a povrchy, příklad číslo 19. Nakloníme-li o 30 stupňů nádobu tvaru polokoule, která byla zcela naplněna vodou, vyteče z ní 3,3 desetiny litrů vody. Kolik litrů vody v ní zůstane? Původně byl objem vody v nádobě roven objemu polokoule a ten se vypočítá podle vzorce 2 třetiny πr na třetí, kde r je poloměr polokoule. Když jsme nádobu naklonili, vyteklo z ní 3,3 litru vody, což je tento objem, a zůstalo množství vody, které má objem kulové úseče o poloměru R1 a ten se vypočítá podle vzorce π krát V lomeno 6 krát 3R1 na druhou plus V na druhou, kde V je výška kulové úseče. Označíme si úhel náklonu φ rovná se 30 stupňů, objem, který vytekl V, a to je 3,3 desetiny litrů, objem koule si označíme V s indexem P a objem úseče, který zůstal, označíme V s indexem U. Potom objem, který vytekl V, se rovná objem polokoule minus objem úseče. A objem úseče, jsme si ukázali před chvíli, je π krát V děleno 6 krát 3R1 na druhou plus V na druhou, kde R1 je poloměr úseče a V je výška úseče. Do vzorce potřebujeme vyjádřit R1 a V. Určíme nejdříve výšku. Výšku určíme z trojúhelníku ABS. Úhel gamma v tomto trojúhelníku je 90 stupňů minus úhel náklonu 30 stupňů, a to je 60 stupňů. Dále víme, že trojúhelník ABS je rovnoramený, kde ramena mají délku R, což je poloměr polokoule. A odtud můžeme vypočítat zbývající úhly alfa a beta, které jsou shodné. Takže alfa plus beta se rovná 180 minus gamma, protože součet úhlu v trojúhelníku je 180 stupňů. Dosadíme 180 stupňů minus 60 stupňů je 120 stupňů. Odtud tedy alfa i beta jsou 60 stupňů. A vidíme tedy, že trojúhelník ASB je rovnostranný o délce strany R, protože v rovnostranném trojúhelníku mají všechny úhly velikost 60 stupňů. Protože je trojúhelník ABS rovnostranný, potom výška úseče se rovná polovina poloměru. A poloměr úseče R1 vypočítáme z trojúhelníku ABC, který je pravouhlý pomocí Pythagorovy věty. Tedy R1 rovná se R na druhou přepona minus polovina R odvěsna to celé na druhou. Upravíme. R na druhou minus, odstraníme závorku, dostaneme R na druhou děleno 4, odečteme a dostaneme 4 krát R na druhou minus R na druhou je 3 čtvrtiny R na druhou, částečně odmocníme a dostaneme odmocnina ze 3 a ve jmenovateli odmocnina ze 4 jsou 2 a odmocnina z R na druhou je R. Dosadíme do vzorce pro výpočet objemu úseče za V a R1. Vzorec byl π krát V
děleno 6 krát 3R1 na druhou plus V na druhou a dostaneme pi krát V je polovina R děleno 6 krát 3. R1 na druhou jsme vypočítali, je odmocnina ze 3 děleno 2 krát R, to celé na druhou, plus V na druhou je opět polovina R, to celé na druhou. Upravíme a dostaneme pi krát R, odstraníme složený zlomek a dostaneme 2 krát 6 je 12, krát odmocnina ze 3 krát odmocnina ze 3 jsou 3, krát 3 je 9, děleno 2 na druhou jsou 4, R na druhou, plus odstraníme závorku a dostaneme R na druhou, děleno 2 na druhou jsou 4. Dále upravíme a dostaneme pi krát R děleno 12, sečteme 9 čtvrtin R na druhou plus 1 čtvrtina R na druhou je 10 čtvrtin R na druhou, zkrátíme dvěma a dostaneme 5 pi r krát r na druhou je r na třetí, 6 krát 4 je 24. Připomeňme, že objem, který vytekl, jsme si označili jako V a byl to rozdíl objemu polokoule a objemu úseče. Objem polokoule je vzorec 2 třetiny pi r na třetí, a objem úseče jsme před chvíli vypočítali a je to 5 pi r na třetí děleno 24. Upravíme a zjednodušíme, dáme na společného jmenovatele, což je 24. 24 děleno 3 je 8, 8 krát 2 je 16 minus 5 a dostaneme 11 24 pi r na třetí. A ze zadání víme, že tento objem je 3,3 litru. Vypočítáme si místo 11 24 jenom 1 24, protože se nám to bude později hodit, tedy 3,3 děleno 11, což je žádná celá 3 desetiny litrů. A nyní již můžeme vypočítat objem úseče v litrech. Vypočítali jsme objem úseče 5 pi r na třetí děleno 24, dosadíme 5 a víme, že pi r na třetí děleno 24 je žádná celá 3, takže dosadíme 5 krát žádná celá 3 je 1,5 litru. V nádobě zůstane po náklonu 1,5 litru vody.